aby tam jsme šli. Takže čau lidi u dnešního videa a dneska si jdem s Riderem 2 zahrát Brawl Stars. Ještě si předtím otevřeme tady dáreček. A Tak, máš ho? To se trošku nepovedlo. To se trošku nepovedlo, jo? No. Tak a jdeme hrát Duo Showdown. Jo, jdeme hrát Duo Showdown. Takže se určitě dejte like a odběr. Držte na palce, ať se hlavně dáme. Že jenom teďka připomínám, je nový Bravle, tak se vemte z shopu zadarmo. To jsem vám ukazoval ještě v minulém videu, takže... Jak se odejde z můj hodně. No jako, tak, protože mi nasralo to, že mě to sebralo Brawlery, tak jsem jich měl asi 35. Já nemůžu, mám málo velké. Tyvo, já jdu na Grifa. Dobrý, zabil jsem ho. A teďka skočíme trošku dál a uděláme bum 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 a je mrtvej. Máme. Pojď, dívat se jdem. Já jsem do keře. O, tamhle jsou ty pečci. Já vím. A tady ještě u mě. Ty vole, jaké velké. Já vím, Kit. Kide, jako to... Ale kamo, ještě tam mají asi podle mě jedno, jo, tady má Penny. Penny! Kit je mrtvej. Penny je taky mrtvá, vyhráli jsme. Dobře. Já už jsem měl sice hejtko, a tohle je vše pro tady to video. Takže a čau.